přišla. A i Venický kolínko postav tomu, zvednu to koleno postavit. Kratší ten pro tu levou, jo? Zkus. Kratší, tak, úplně stačí. A spíš se soustředit opravdu, aby si dala více do té strany, aby se nám to neopala. Jo, tak, jeden. Tak, to úplně stačí. A do strany. Dobrá seš? Mm-hmm. Jo.